Už je to přes 3 roky, co jsme vydali video o těch nejlepších pirátech. Je tak na čase se k němu vrátit a přinést vám v něm ještě víc informací. Na začátek jako minule zmíním, že seznam jsme dělali my a ten váš může vypadat trochu jinak. Podělte se o něj po dokoukání videa v komentářích a teď už jdeme na to. 10. místo, Joshimi Gibbs. Těžko najdeme někoho věrnějšího a loajálnějšího než Jackova prvního důstojníka Joshimiho Gibbse. Většina z nás si ho pamatuje jako piráta s rumem v ruce a s příběhem na jazyku. Nebylo tomu ale tak vždy, Gibbs totiž původně sloužil v královském námořnictvu, ale rozhodl se přiklonit k pirátství. V boji sice nebyl tak zkušený jako například Zhao Feng, ale to hravě vyrovnal a přečil svou znalostí pirátských pověstí a všeho, co pravý pirát potřebuje vědět. Byl také schopen rychlé dedukce a především si zvládl zapamatovat velké množství informací, jako například celou Maokun mapu. Po boku Jacka prožil ty největší dobrodružství a většinu času se u toho i držel pirátského zákoníku. 9. místo, Zhao Feng. Zhao Feng byl legendární čínský pirát a jeden z pirátských vůdců. Přezdívalo se mu romantický bojovník, ale toto jméno bylo daleko od reality, jaký Feng byl. Vůdcem se stal za Jihočínské moře a Singapur, když během hledání přísad do lektvaru Shadow Gold získal za pomoci Jacka Sparrow a Tolar, který předtím patřil jeho staršímu bratrovi. Začal pouze s jednou lodí, ale postupně získal celou flotilu a dokonce i mapu k nejzaší bráně, která je vstupem do říše Davyho Jonesa. I přesto, že tento nesmírně cenný artefakt vlastně však nevěřil ve většinu legend s nadpřirozenými prvky. Pokud byste Fenga znali, tak bych vám nedoporučoval mu věřit, protože bez problému dokázal za přísly bezpečí od východoindické obchodní společnosti vyměnit životy několika pirátů. V souboji pak patřil Feng mezi ty nejlepší a jako zbraň dokázal použít téměř cokoliv. 8. místo, Angelica Teach. Dcera nechvalně proslulého piráta Černovou se obdobně jako Gibbs nebo starší piráti, kteří se objeví na tomto seznamu, pirátkou stát nechtěla. Dokonce k tomu měla i nejdál ze všech, protože se chtěla stát řádovou sestrou ve španělském klášteře. Co se ale stalo, si všichni pamatujeme z jejího rozhovoru s Jackem. Svedl si mě a pak zneužil. Byla jsem mužů neznalá. Na někoho, koho jsem kazil, si prokázala úžasný znalosti. Angelika se tak stala pirátkou a po oddělení od Jacka v této cestě pokračovala. Rozhodně se nedalo zapřít, kdo je jejím otcem, protože Angelika se stala opravdu dobrou pirátkou a například v šermu se dokázala zdatně bránit i Jackovi. Později se dokonce stala i prvním důstojníkem na pomstě královny Anny a se svým otcem se plavila mimo jiné i k pramení mládí, který mu měl zajistit život. Angelika se ale nikdy nestala tak bezcitnou, jako byl Černovous, a i přes své pirátství dokázala dát ostatní na 1. místo. 7. místo, Elizabeth Turnerová. I tato pirátka žila původně klidný a skoro ničím nerušený život, než se do něho připletl Jack Sparrow. Elizabeth se narodila guvernéru Vetrbimu Swanovi a není tedy nic neobvyklého na tom, že během mládí musela dodržovat poměrně přísná pravidla. To jí sice moc nebavilo, ale sama by se proti zákonům nepostavila. Změna nastala, až když ji unesla prokletá posádka Černé perly. Elizabeth byla sice společnými silami Villa a Jacka zachráněna, ale následovalo pronásledování lordem Cutlerem Becketem, které ji prakticky donutilo se dát na cestu pirátky. To jí šlo ale poměrně dobře, protože třeba meč ovládala na takové úrovni, že dokázala zdržet Davyho Jonesa nebo se dokázala zapojit do bitvy na Isla Cruces. Po smrti Zhao Fenga se pak dokonce, i když trošku omylem čínského piráta, stala pirátským vůdcem Jihočínského moře a díky Jackovým intrikám Elizabeth pak i náležela pomyslná koruna teprve druhého pirátského krále, který kdy byl. 6. místo, Davy Jones. Své místo na tomto seznamu si bez pochyby zaslouží i pán moře Davy Jones. My ale budeme brát v potaz jeho schopnosti, které měl, když byl jen obyčejným pirátem. Tím přestal být kvůli Calypso a právě Calypso ho do jeho původní podoby dokázala alespoň na chvíli vrátit. Před proměnou byl Davy Jones skotský námořník a pirát, o kterém tolik informací nemáme. Řadil se ale mezi dobré námořníky a také šermíře, což nám i později jako pán moře předváděl. Dokázal také uchvátit samotnou Calypso, což se také jen tak někomu nepodařilo. 5. místo, Edward Teach. Jackův otec je ve filmech opředen řadou tajemstvích a podobně záhadný byl i jeho život. Nevíme, co v mládí dělal, ale podařilo se mu stát pirátským vůdcem Madagaskaru a později i strážcem zákoníku. O tom, že to byl velice schopný pirát, svědčí i to, že dokázal porazit admirála Lawrence Norringtona a také strach, který z něj měli ostatní členové bratrského sněmu. Zákoník je svatý. Edward Teach samozřejmě ovládal boj s mečem a pistolí, ale většinou se radši zdržoval v klidu domova. V zápalu boje jste ho ale potkat nechtěli a rozhodně jste ho také nechtěli potkat, když jste ohrožovali jeho syna Jacka. I přesto měl ale Teach své hodnoty a zachránil například mladého Jamesa Norringtona, i když byl jeho otec Lawrence jeho nepřítelem. Dostáváme se ke 4 nejlepším pirátům. Zkuste si do komentáře tipnout, kdo to je, a nezapomeňte video dokoukat až do konce. 4. místo, Will Turner.
Jediný syn Štruplebila Turnera byl původně kovářem, který piráty ze srdce nenáviděl. Když se však setkal s Jackem, usoudil, že některá pravidla se porušit můžou. Will je tak dalším na tomto seznamu, který se k pirátství dostal kvůli Jackovi. Musí se ale nechat, že by byla škoda, kdyby zůstal na pozici kováře, protože i díky svému tréninku z kovárny vynikal v boji s mečem. 3 hodiny šermování denně Villa pak i dostali mezi ty nejlepší šermíře a podařilo se mu porazit i Hectora Barbosu nebo Jamesa Norringtona. Ironické však je, že původní Willův trénink sloužil k tomu, aby mohl piráta zabít. Myslíš, že je to moudré, hochu? Skřížit meče s pirátem. Vyhrožoval si dámě. Takových soubojů moc nevedl, ale například s Jackem bojoval opravdu dobře a prohrál kvůli nečestnosti Jacka. Postupně si ale adoptoval některé pirátské zvyky a podobně jako u Angeliky, tak ani u syna Štruplebila se nedalo zapřít jeho dědictví. Pokud jsem vás ještě nepřesvědčil o tom, že Will si své místo na tomto seznamu zaslouží, tak se stačí podívat na prakticky kteroukoliv soubojovou scénu, kde dokáže mečem královat většině námořníků. Za zmínku také stojí, že se Will stal kapitánem bludného Holanděna a nahradil tak Davyho Jonese. 3. místo Edward Teach. Bronzové místo na tomto seznamu si zaslouží pravděpodobně ten nejobávanější pirát, který kdy křižoval 7 oceánů. Černovous, podobně jako většina pirátů na tomto seznamu, nezačínal s drancováním, ale byl to privatýr ve službách britského krále Jiřího II. Trochu víc zlata ale viděl v nečestné cestě a tak se rozhodl stát pirátem. Během let si vybudoval pověst toho nejstrašnějšího piráta a ta byla i z velké části důvodem jeho výher na moři, protože se ostatní buď hned vzdávali, nebo šli do souboje s tím, že ho prohrají. I když se ale někdo odhodlaně chtěl Edwardu Teachovi postavit, tak zjistil, že se jedná o opravdu dobrého šermíře. Povídalo se, že Hector Barbosa byl jediný, komu se podařil duel s tímto pirátem přežít. Černovou se úplně nenamáhal například s dodržováním pirátského zákoníku a tak neměl problém zabíjet ostatní piráty a celkově kohokoliv podle toho, jak se mu to zrovna zlíbilo. Na své protivníky dokázal také útočit i nepřímo, protože ovládl taje vůdu a dělal si panenky se svými nepřáteli. 2. místo Hector Barbosa. Po těsném souboji se na 2. místo dostal Hector Barbosa. Podobně jako další 6 pirátů v tomto seznamu neměl původně v plánu se stát pirátem, ale zjistil, že tato cesta mu nabídne větší bohatství. Z mladého námořníka se tak postupně stával pirát, první důstojník a nakonec i kapitán lodi, kterou během vzpoury přebral od Jacka. Za léta pirátství se mu podařilo si vydobít respekt u ostatních a podle toho, jak se ke své moci dostali, nám také jasné, že pirátský zákoník dodržoval podle toho, jak se mu to zrovna hodilo. Barbosa se stal mimo jiné i pirátským vůdcem, a to zaslouženě, protože patřil mezi ty nejlepší bojovníky. V boji se také téměř vyrovnal Černovousovi, ale kdyby neměl svou dřevěnou nohu, tak by ho s největší pravděpodobností porazil i bez žabího jedu na čepeli. Co je to za zradu? Tato situace byla ale poměrně výjimečná, protože Hector raději zůstával v pozadí a řídil své muže odtud. Když už se ale dal do souboje s někým, tak neměl Barbosův protivník dobré vyhlídky. Hector se naučil bojovat s mečem sám a spolu s Jamesem Norringtonem byl nejlepším šermířem své doby. Jeho jedinou předností nebyla ale jenom síla, protože Hector také znal pirátské legendy, dokázal skvěle navigovat a také se vyznal v astronomii. Nestratil se ani v cizích vodách, protože dokázal mluvit kromě angličtiny i španělsky a odměna, která byla vypsána na jeho hlavu, čítala 10 000 guinejských. 1. místo. Prvním místem vás budu ještě chvíli napínat, ale řekl bych, že většině z vás je jasné, kdo zlatou příčku obsadil. Tento muž byl původně pirátem, ale rozhodl se stát členem východoindické obchodní společnosti. V té se dostal až na pozici kapitána, ale po neschodách s lordem Cutlerem Becketem byl donucen převést zásilku z otroky. To odmítl, vypustili a byl tak označen na věky za piráta. Toho donutilo se vrátit k tehdejšímu způsobu života, ve kterém rozhodně patřil mezi ty nejlepší. Jednalo se o výborného šermíře, který ale radši zůstával v pozadí, než aby se do soubojů zapojil přímo. Ideálním řešením těchto situací totiž podle něj bylo domluvit se anebo ideálně utéct. To byl opravdu dobrý, protože zvládl několikrát uniknout smrti a nebylo snad žádné místo, kde by zůstal delší dobu vězněn. Když už ale přece nějaký souboj musel absolvovat, tak nám předvedl, jak dobře umí šermovat a také jak dobře dokáže využít jakékoliv další věci, která by mu mohla získat výhodu. Během svého cestování po 7 oceánech se kromě angličtiny naučil také plně španělsky a francouzsky a ovládal také základy italštiny, japonštiny a latiny. Odměna, která byla vypsána na hlavu Jacka Sparrow a čítala 10 000 a jeden guinejský. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Souhlasíte se seznamem nebo byste ho sestavili jinak? Napište svou verzi do komentáře a nezapomeňte dát odběr, aby vám žádné další video neuniklo. Kapiš to?